Mohu se zeptat, kolik vám je roku? 81. A jak se cítíte na váš věk? Stáří už nestojí za nic, no. Ale furt tady běháte s hulkou a dělala jste třeba něco pro ten věk v minulosti? No určitě. Cvičila jsem, chodila jsem na túry. Kolikrát jste se za ten život zamilovala? No tak navážno teda. Navážno asi jednou, tak jasný, že byli kluci, jakože jo. Jste s manželem pořád spolu? Ne, 10 let jsem vdova. A jak jste dlouho byli spolu? 51. A měli jste nějaký tajemství třeba takhle k dlouholetýmu vztahu? Musí se člověk tak nějak k sobě a odpouštět a tak dále. Jak podle vás prožít život naplno? No, jak bych to řekla, no. Užívat si života, být jako hodnej, tolerovat všechno tak nějak, no. Prozradíte nám ještě, jak trávíte váš běžný den? No, už to stojí za pendrek, že jo, nohy už moc neslouží, tak jdu se třeba projít, no, pak si něco uvařím. Televize, soutěže mám ráda, křížovky, no, to je moje život.